Tak, děti tady mají strašidlo. Tam spí někde medvěd. Baterko! Já nemám. To je překvapení ještě. Kde je zbytek? Chodíte na je, papi. Maruško. Kde pak máš zbytek? A kde je zbytek? Už jdete? Hurá! Bacha, ať na tebe ten medvěd nevybafne. Počkej, nejdřív Hanička, pak ty. Hele, nebála se. Tak to bylo málo strašidelný. Tak jakou chci? Honzik, Jo, tohle. malinkatou. Nevadí. No jasný. Nebo ta? Maruška? Nebudeš se bát, Maruško, tam vejít? To je ten plišovej. No jo, ty ho znáš. Nepřekážej, Ado. Tak, Maruška, Adelko, nech Marušku. Ale tam bude málo baterek, ne? 4. Tam jsou. Malá to nepoleží. Ne, to ne ještě. Nebojíte se tam vevnitř? A kde budou ty barvy? No jo, počkej, Adelko, překážíš. A Ada, pojď, Ado. Aha, ty jsi vzal tuhle, panečku. Zatočit. Na jednu nebo na druhou stranu. Taky. Natáčíme Adelku. Ado, seš tam? Počkejte ještě, Honzíku, počkejte. Adelka. Hurá, tak máte každý nějakou baterku. Zas posvíť tam líp. A, už. Tam někde je odrazka. V obludu jste měli v tom přece toho medvěda. Co? Tati. No tak tam nesmíš, ne, tím chci říct. To ne, už seš, Klárko. Neboj se. Tak běž. Ale proč nemám baterku? Jo, ty nemáš... A jo, ty, já ti musím dát svoji. Tamhle někde jdou lumpí. Našli jste lízátka? Nenašli. Nebo našli. Tak co tam bude? Žíželi. No jo, tak je vemem. Tahle červená, sem děti nesměli, ale vzít ji musíme. Další odrazka, hnízdečko vajíček. Já jsem jeden balot cestou ztratila. I pak je, tamhle je další. Co tam je? Schovaný. Co tam je? Nějaký kokina. To jsem přidala. No jo, tak jdeme. Vemte to. No vidíš, tak tyhle bonbony jsi ještě nejedla, že? Ne. Tak si můžeš vzít. Musím vzít. Lístka bombonu. No, to jsou takový speciální. Já jsem se mohla ztratit. Tak, co pak tady máme? Aha, hnízdečko zase. A já jsem se tady vzala. Jo, tam je červená, tam se nesmělo. Já jsem to Tamhle někde dozadu. Tady jsi nebyla. To jsou sisinky takový, že? Tak si vem, jestli jsi tady nebyla. No. Pozor, co tam je? Ježiš, teď jsem se po... Lízátka ne. Balonky. Odrazku si vzala. A kde pak jsou? Tady jsou. Hnízdečko lízátek. Tak odrazku sem. A lízátka do kapsy. Klárko, vem si nějak tady strejda ti dává jako... Ty nechci bombonky. On se stydí, že? Tak děti.
Byli jste šikovný dneska. Au. Byli jste šikovný, no. Postavíte ještě tu mašinu tamhle? Nebo ne? Jo, já vím, Tam byl medvěd schovaný vevnitř. Tady ten. Aby se báli trošku. Oni se vůbec nebáli, lumpí. To je něco strašidelnějšího příště vymáš. No, má to všichni Zelenej. Šmůle. Tak co, jsou tam, nejsou tam děti. Klárko, ukážeš jazyk? Se bojí. Podívej, posvítíme si na ně. Dáš mi to do kapsy. Jsou tam Já někde nazvím mi tohle. díře. Budu do tunelu. Jdeš do tunelu? Tak tam ještě za nima vlez. Taký váďa. Hmm, Ono nám nechce vylít. nějakou mašinu. Veliko. Jupi. Jupi. Klárka. Buch. No, dobrý? Co pak? Sníh? Máš ji? Hurá, tak ukáž. Já si ji vezmu.